Strana 64: Opakování cvičení 4: Přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Společně vypočítáme první příklad. 1974 děleno 6. Tak, co zaškrtnu, jedničku nemůžu, to je malá, 19 to už je větší než 6, takže 19 děleno 6. Hmm, to je 18 nejbližší nižší násobek, takže to je 3. 3 x 6 rovná se 18 a do 19 chybí 1. Průběžný zbytek je menší, takže můžu sepsat další číslo. 17 děleno 6 tak to je nejbližší 12, tak to je 2, 2 x 6, 12 a do, 7, do 17 chybí 5, takhle to mám říct. Tak, to je zase menší, sice o trošku, ale je. Takže můžeme sepsat další číslo 54 děleno 6. No, tak to je přímo, to je jasný. To je násobek. To je 9 krát 9 6 54 a do 54 chybí 0. Takže tentokrát je to bez zbytku 329. No a zkoušku správnosti. Takže 329 krát 6, pomůcky, rovné pravítko, dlouhé nám naskočilo, takže zkrátíme a jedeme 6x9, 54, 4 napíšeme, 5 přičteme, 6x2, 12 a 5, 17, 7 napíšeme, 1 přičteme později, 6x3, 18 a 1, 19. 1974, 1974, myslím, že jsme počítali správně. Ten druhý příklad je na vás, takže přerušte video a vypočítejte. Tak a pokud jste vypočítali i zkoušku, tak si myslím, že řešení nemusím ani psa, uh, ukazovat, ale pro jistotu. Takže já jsem počítal dobře a vy 1071, zbytek 4. Výborně. Tak jdeme sem. No a 4275 děleno 26, takže ještě dělení dvojciferným číslem. 4275. Děleno 26 je rovná se tak. Čtyřku nezatrhnu, ale 42 je větší než 26. No, dvakrát, to by bylo 40 plus 12, to ne, to je moc. Takže jenom jednou. jednoukrát 6 rovná se 6, a kolik chybí do 12, 6. Jedničku přičteme později, jednou krát 2 jsou 2 a 1, 3 a 1. Takže 16 menší než 26 připisují další 167. No, polovina je 130, no to by, mohlo, to by bylo pětkrát, já to zkusím šestkrát. Šestkrát šest, rovná se 36 a 1, 37, takže přičteme trojku. 6 2, 12 a 3, 15 a 1 chybí do 16. Fajn, to nám vyšlo. 11 je menší než 26, takže teď kapětku. No a tak, tam jsem zříkal 130, že je 5, takže tohle je menší, takže tak zkusíme čtyřku.

Tak, potrhneme, sečteme 4, 16 a 1, 3, 12 a 1. Takže to máme 4264 a těch 11. K tomu, a vy už znáte výsledek, já pro jistotu písemně 5, 7, 2.

Tak já jsem si tady ještě dopsal výsledek, vy jste si mezi tím to vypočítali. Zkontrolujeme 164, zbytek 11 mám dobře. A vy, příklad 8758 děleno 63, rovná se 139, zbytek 1. Tak, měli jsme to správně. Pokud ne, doporučuji se ještě vrátit k nějakým výukovým videím, která se zabývají buď. Dělením jednociferným dělitelem a nebo ještě tady dvojciferným dělitelem. Záleží na vás.